Jo, tam, jasně, to je ono. Tak to si snad děláš prdel. Máme ptáky krátký, jak v poršácích šaltrpáky. Je to tak, sere mě můj malej pták. S prvním kondomem ukazoval jsem ho holkám za domem. Teď to ví, byl jsem neskušenej, to se ví. Stál jsem tam a byl jsem nahatý. Holky ze mě byly strašně vysmátý. Teď už vím a nikde se s ním nechlubím. Já bych ho chtěl mít až ke hvězdám.